to takový pohárový utkání, tady to takhle nabízejí, či velmi často. Pokud se otočí prostě 10 hráčů, tak ta souhra tam určitě trošku vázla. Bojovnost zhoužila na to soupeře, určitě pochválím soupeře, že si myslím, že odehrájí na hranici svých možností. No a pak je to o efektivitě, my jsme ji dneska neměli, ty šance jsme si nějaký vypracovali, nebyly tolik teda, ale nakonec rozhodla jenom penalta, která nás vlastně vrátila do hry, takže bohužel, ale i takový zápas jsou a dneska jsme se protrápili k postupu. Tak asi kdybychom měli hrát pozitivo, tak to bude jedno z málo pozitiv, že prostě zvládne určitou zápasovou teďka praxi tady, byť třeba Obrouš toho měl plný zuby, takže proto šel dolů. Roman Polom to zvládl s Linhartem vlastně celý včetně toho prodloužení, takže to je pozitivní, ale na druhou stranu já bych očekával lepší výkon individuálně ještě od obou hráčů tady těch, takže si myslím, že tady je pořád co zlepšovat. No, já individuálně to hodnotit nebudu, myslím si, že dneska to jako celek nebylo dobrý, jo. Tam, že by z toho vyložil někdo vypadl a byl výrazně horší než ostatní, to asi tak, takhle nelze brát. Jo. Ani na druhou stranu nikdo výrazně lepší nebyl, takže prostě dneska jako tým jsme nepodali odpovídající výkon a zase na druhou stranu si myslím, že pro nás pro všechny je to dostatečný ponaučení dalších zápasů.